Dobrý den, já vás zdravím ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Dneska bych si chtěl krátce povídat o tom, co slýchám, nebo čtu, anebo se ke mně i dostává, co se týká po internetech, co se týká mailů. Chtěl bych se bavit o tom, co je Boží vůle, co se líbí Bohu a co řekl, aby jsme měli dělat. Dneska hodně lidí se zajímá spíš o to, co je, jestli je prorok, jestli je evangelista, jestli je pastor, jak to docílí. A má různý doktríny v hlavě, kterým zabíjí to, co vlastně je opravdový křesťanství. Víte, dneska lidi i v církvích, církev, Boží církev jsme my jako lidi, živá Boží církev. Církev jsou lidi. A církev, jakoby takzvaná budova, kam chodí křesťani, je od toho, aby je pro vybudování svatých. Ale ten pro vybudování svatých čeho? Ježíš řekl, běžte do celého světa, kažte evangelium všemu stvoření. Kdo uvěří a nechá se pokřtít, bude spasen. A jinde říká Ježíš, běžte a čiňte mi učedníky. Tohle je Boží vůle. Ježíš říká, ten, kdo zůstává v mém slově a koná ho, činí ho, ten, kdo zůstává, je opravdu mým učedníkem. A já dneska bych chtěl zlomit i veškerý falešný učení, který slýchám, protože je to velmi osvobozující a Bůh mi říká, říkej pravdu vhod i nevhod, protože pravda osvobozuje. Pravda je to, co osvobodí člověka. Jsou lidi, kteří jsou zamčení sami sobě, jsou uvězněni jenom proto, protože slýchají, že musí učit dostatečně dlouho, proto, aby se mohli modlit za nemocní, proto, aby mohli vymítat démony, anebo proto, aby měli nějakou službu, aby šli. Já vám chci říct, že vůbec nezáleží na tom, jak dlouho se učíte. Nezáleží na tom, jak se učíte. Záleží na tom, co děláte. Já vám něco řeknu. I kdybyste znali všechny verše z Bible nazpaměť, úplně všechny, co tam jsou jako farizové, znalci písma, ale vůbec byste tím nežili. Zůstáváte bez ničeho. Bez užitku. A víte proč? Protože ten, kdo slyší a zná, ale nekoná. Bible říká, že ten, kdo staví na tom základě, který je položený, a to je jméno Ježíš, ten je pevný, ten je stabilní. A když přijde bouřka, vlna, klupobytí, veškerý problémy, on stojí pevně na jménu Ježíš Kristus. Protože zůstává ve slově. A Ježíš řekl, zůstaňte ve mně a já ve vás. Prostě o cokoliv a stane se. Ježíš je to slovo živý, mocný. To slovo přišlo a stalo se tělem. Je to Ježíš Kristus. A my už nežijeme, když si přijmul Ježíše Krista, my už nežijeme, to staré já už nežije, už zůstalo na kříži. Ale my se obnovujeme, my slovem Božím, naši mysl obnovujeme slovem Božím. Ale my se musíme menšit, my se menšíme a Kristus z nás žije a roste. Tak, aby jsme se stali jako On. Ale taky musíme činit to, co On. To znamená, On řekl, běžte, kažte evangeliu, dělejte mi učedníky, protože to je Boží vůle. Bůh tak miloval svět, že dal svého syna, aby ten, kdo v něj uvěří, nezahynul, ale měl život věčný. On miloval svět, on miloval nás. A tak i my bychom se měli starat o to, co se líbí Bohu. Protože tím jsi v jeho vůli. To znamená, Bůh řekl, a je to celý proto, aby jsme se vybudovali, aby jsme byli jako boží armáda, aby jsme byli jako vojáci, kteří jdou a ničí peklo den co den.
Není to o tom osazení v církvi jednou za týden. A sedět tam, je plno lidí, kteří chodí do církve 20 let a sedí jenom v církvi. A poslouchají pěkný kázání. Já neříkám, že to je špatný. Já neříkám, že to nic nepřinese. Já to nekritizuju. Ale pravda a Boží slovo, jestli chcete být naplněný, jestli chcete žít v tom užitku z Božího slova, jestli chcete být tak ponořený a dělat, co se líbí Bohu, já vám řeknu, vyjděte ven. Vyjděte a běžte do celého světa. Běžte ven. A když řeknete, za koho se mám modlit, já ti řeknu za všechny. Ježíš miloval tak svět. Bůh tak miloval svět. Svět miloval svět. To znamená, miloval lidi. To znamená, běž a modli se za všechny. Zeptáš se kam? Všude. Každý člověk má právo slyšet evangelium a být zachráněn. Každý člověk. Dneska se moc staráme o to, kam máme jít. Já to tak necítím. Tam nejdu, tam to necítím, nemám to v srdci. Víte, není to o tom, co cítíš. Je to o tom, být poslušný Božímu slovu, který říká běž. Čiňte mi učedníky. Jenom protože to ty necítíš, tak Bůh se nemůže dotýkat skrze tebe, těch lidí. Protože ty mu bráníš. Ty mu bráníš. Ty jsi ještě nezemřel. To tvoje já tam je. Ale až opravdu zemřeme, to opravdu vždycky zemřetí, to umrtvování a staneme se tím ve skutečnosti, co opravdu jsme noví stvoření v Kristu Ježíši. Vysvětlím. Když jsi se znovu narodil, tak jsi se stal novým stvořením v Kristu Ježíši. Ano. A to, co čteš v Bibli, čteš jakoby sebe. Je to takový zrcadlo, který se ty koukáš do zrcadla a čteš sebe. Ty nekoukáš na to, co jsi, protože ty už jsi zemřel, ty už nejsi. Ale ty čteš pravou identitu v Bibli. Pravýho ty, jako pravýho sebe, čteš v Božím slově. To znamená, když někdo řekne, ale ty jsi urážlivý a tamhle to. Ne, ty už jsi zemřel. Moje identita v jméně Ježíš je slovo Boží. Jo. Už nekoukej se na sebe tak, co vidíš, nebo to, co slyšíš okolo. Koukej na sebe vždycky, co říká Boží slovo o tobě. Protože takový ve skutečnosti jsi. Tohle je evangelium. Tohle je evangelium, to je dobrá zpráva. Ty jsi se stal novým stvořením v Kristu Ježíši. Staré pominulo. Ty jsi pominul, ty jsi na kříži. Zapři sám sebe. A následuj mě. Když ztratíš svoji duši pro mě, znovu ji nalezneš. To říká Ježíš Kristus. Tak už nekoukej na to, kdo se na tebe kouká na ulici. Nebo že jestli to necítíš. Ale ztrať duši pro Ježíše. A běž. A já ti něco řeknu. Tam Bůh potvrzuje velké věci. Protože on je věrný svému slovu. A on miluje víru. A spravedlivý bude žít z víry. A ty, když konáš Boží slovo, to znamená, že nejsi znalec, neznáš toho plno. To je jako kdyby si chodil do autoškoly a dělal autoškolu a znal teorii. Ale nikdy si nejezdil, to tě nenaučí jezdit. Víte, co tě naučí jezdit? Ne teorie, ale to, když sedneš do auta a jedeš. A Ježíš chce, aby jsme vyšli a dotýkali se lidí, aby se Bůh mohl dotýkat skrze nás. A to ten oheň Ducha Svatého, ten, co je v tobě, ty jsi zmocněný, ty máš všechno. Hodně slyším, že nejsem zmocněný, potřebuji zmocnění, nebo potřebuji pomazání, nejsem pomazaný, předej mi pomazání. Ne! Ty už jsi pomazaný, ty už máš všechno, protože ten největší dar, který jsi, ti mohl Otec dát, je Duch Svatý a je v tobě. Ty jsi chrám živého Boha a v tobě je Duch Svatý, Ježíš je v tobě. A Duch Svatý, on to způsobuje. Nespůsobuje to nějaký pomazání speciální. Ne, Duch Svatý. Duch Svatý. Tobě. Duch Svatý.
Ten, který je ve mně, je větší než ten, který je ve světě. Zapomeňte na všechny učení, který říká, že musíte mít pomazání speciální, nebo že se musíte dlouho učit. Já to teď ruším ve jménu Ježíše. A já vám říkám, běžte, protože to je Boží vůle. Boží vůle je, abyste šli, abyste konali ty skutky Boží, abyste byli opravdu učedníky, abyste sloužili Bohu, abyste se starali o to, co se líbí jemu. Protože on tam potvrzuje, tam se dějou věci. Když vyjdeš a zachraňuješ lidi, říkáš jim evangelium, říkáš jim o Ježíši, modlíš se za ně, oni jsou uzdravení. Ježíš potvrzuje slovo, věrně potvrzuje, protože on je to slovo. Haleluja. Já tě chci pozbudit. Běžte. Zajímejte se jenom o to, co je důležitý pro Boha. Zapomeňte na sebe. Starejte se o Boží království. To znamená, co se líbí Bohu. A jeho on chce zachraňovat lidi, zachraňovat duše, aby nepatřili peklu. To znamená, běž, já tě pozbuzu, sestro a bratře, v Kristu Ježíši. Vyjdi, nestarej se o nic. Běž, protože on je s tebou. On je s tebou vždycky, protože on je v tobě. A je to tajemství, které bylo už zjeveno. Je to náděj slávy Kristu v tobě. Je to Kristus v tobě. Je to Kristus v tobě. Haleluja, to je ta náděj slávy. A proto tě pozbuzuju, buď jako ten oheň, jako ten voják, který ničí peklo den co den. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, měj vztah s Bohem, s Ježíšem, s Duchem Svatým. Protože on to způsobuje. Já ti říkám, že když to budeš dělat, začneš se měnit. Ve jménu Ježíše. Začneš se měnit. Protože to zbudovává. Zbudovává tvoji víru. Když konáš podle slova Božího. Já tě pozbuzu a modlím se za to, aby jsme vyšli, aby jsme byli jako Boží armáda. Aby jsme zachraňovali lidi pro Ježíše. To, co udělal on. Pojďme. Pojďme být pravými učedníky Božího slova. Nestarejme se o to, jestli jsem prorok, pastor, evangelik. Ale pojďme vyjít a pojďme zasáhnout každýho v tom čase, který máme. Bůh vám žehnej. Mocně. Mějte se hezky.